Yes. Tak. No já myslím, že uděláme ty sáně, protože to, to jak nám furt nosej ty věci, to je zdlouhavý strašně a unavící. A pojďme, no a ještě mi unikl kůň. Sáně, odemká stavu saní, a které jsou zásadním transportním prostředkem v počátečních obdobích. Cool. A kde to dělám? Tady? Nope. Je to speciální budova? Tady ne. Protože vždycky myslím, že tady se staví. Nevím. Přeprava. Speciální budova. Sáně. A dvě kůže, ale kůže. Dobrý, vydělávaný kůže už. Už jsem se zase lekl, že tam budou opět kožešiny. A tři klacíky. OK, tři klacíky. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, OK. postavíme to tady, aby to neměli... Dá se to otočit? Okay, dobře. Pojďme. Jo, ovoce se kazí. Trošku mě zatím teda zklamaly ty... What? Začínají se nám tady množit psy jako. Čtyři psy máme. Já. Hele, narodil se nový člověk! Juhu! Už se množíme. Vorgol. Nazdar Vorgole. Hned se chopil. Masa a šel to tam dát. Na vysušení. No tady nám stařec asi zase brzo zemře, on je teda unavený, brutálně má hlad. Jasně, další člověk se narodil. Ty vole, co se děje, vypli prout nebo co? Před 9 měsíci vypli prout? Co ty chceš? Vodu asi, co? Asi jo. Tak otevři pusu a zakloň hlavu. Tak, máme sáně. A co tady ty psi dělají? Vy mě trošku zklamali ty psi, jakože je nemůžu nějak využívat víc. Kolovu. Že s nima nemůžu jít jako na lov, nebo? Já vím, že jsou dobří při obraně, to už mi tady někdo říkal minule, ale jako... Oni jsou jako pasivní, že prostě tam jsou a... Prostě když na nás někdo zautočí, tak nás bránějí. OK. Penuda. No, jestli jsem jako, proč s nima nemůžu... Co by se mi třeba, co bych já si představoval, že by měl být, že jo? Pes nejlepší přítel člověka, platilo to od dávno věku, tak vezmu psa, tady tohle z toho, za A prostě bude tady moc, že si ho pojmenuju. Sakra, je to tak těžký to tam mít. A za B, tady budu mít třeba tlačítko, nebo na tom psovi bude tlačítko, tady třeba by bylo, bum, přiřadím a pes patří tomuhle tady vesničanovi. A jsou spolu, ten pes ho furt následuje, furt za ním chodí a když jde lovit, tak pes s ním jde lovit. Co třeba ten pes dělá v lovu, je to, že jdeme lovit třeba nějakýho toho, já nevím, jelena nebo něco a plížíme se tady, ten jelen je tady, zautočíme, jelen utíká, ale pes ho oběhne a zamezí mu ho, nebo ho zpomaluje, aby zase jako to nebylo úplně easy, tak ho jenom zpomaluje, jo, aby ten jelen nemohl tak rychle zdrhat a my ho mohli dohnat a tím pádem ho mohli ulovit, aby nám neutíkal prostě. To jsem si třeba představoval, takovouhle mechaniku, jo, jakože... Ten tam prostě, tady máme 5 psů, nebo 4, nebo kolik jich tady máme. 2. To nebyly asi naši. To asi nebyly naši tihle. A jsou tady a to je všechno. Jo. Potřebujeme něco?
co se sem dává na otop, to pivo? Dávají tam klacíky, nebo větve, nebo kláry? Asi je to jedno, co? Možná, co jim přijde pod ruku. Hele, sáně jsou, jo, oni jsou za... OK. Možná budeme chtít ještě vydobit jedny sáně, ne? Abychom měli dvoje, kdyby náhodou, když s jedníma půjdou na lov, tak aby druhý byli někde dostupný. Měli bychom začít lovit, stavět i další tyhle ty věci, protože kolik máme kostí? 22 kostí. Abychom je mohli prodávat zase. Ičkej, to je blbost. Ne. A oni tam vlastně půjdou dva do toho, teď je to jedno. Teď jsem na to... To nebude dělat jeden člověk, ale bude jeden člověk dělat kopii, druhý harpuny, tak. Máme vůbec harpuny? Něco máme, dobrý. Ty dřeviny asi můžeme prodat, pazurková, pěstní klín. To byl ten biface. OK. Dobrý překlad. A pazurkový krumpáč, máme krumpáč? Máme jeden, ne? No dva máme dokonce. Máme dva. Hej, jak vlezl, oni primárně sedějí tady, když je léto. A je to náhodně, kde si to vyberou? Protože já jsem je vždycky viděl, když jde první, protože jsem myslel, že to je to místo je přiřazený, jo, automaticky. Když tam bude jeden člověk, bude dělat pozice 1, pozice 2, pozice 3, blablabla. Ale teďka, a vždycky ten člověk si šel sednout sem, a to si pamatuju jenom, co bylo léto. Teďka je zima a on si šel sednout dovnitř, je to schválně, protože je zima? Jestli jo, tak je to super. A vítej zpět. Hele, jak to tahaj. To je super. Ten pohyb je strašně hezký, přirozený takovej. To se musí nechat. Ta hra má detaily, které jsou super, a pak má detaily, které úplně, kdyby nad tím nepřemýšleli. Kdyby na to úplně zapomněli třeba. Nebo si řekli, to je moc složitý, na to prdíme, to tam dávat nebudeme. OK, protože zvířata jsou všechna asi. Tady je jediný osamělý, jo, to je starý samec, aha, tak toho pojďte ulovit. Tady máme čuníky. Dospělá samice, dospělý samec, dospělá samice. By mě zajímalo, jestli to je řazený podle věku, to znamená, jako tady je to starší, jo? Dvě samice. Zahálí. Tak, my nebudeme zahálet. My půjdeme na lov. Zimní lov. Vemte sáně a vyražte na lov. Už byl nájezd cizích kmenů? Nebyl nájezd cizích... Zkazil se nám chleba. Nebyl nájezd cizích kmenů, protože nájezdy by měly teoreticky být až v době neolitu. Tak, co my můžeme mimochodem, kde to je, tady to je přehledy, že jo, pokrok ve znalostech. Tak, co my můžeme dělat, abychom mohli dělat? Jeden skladovací stan si myslím, že ještě určitě by to chtělo. Kance by to chtěl ulovit, ale to teďka budeme dělat. Ořechy, já jsem nezbíral ořechy. Nebo možná sbíral, protože jich mám teďka víc. Maso sušené, tak to bude brzo. Kůže, kosti, to ještě nějakou potrvá. Mám tady něco v 10 ještě? Sláma 9, OK. No, bude chvilku trvat, než budeme mít slámu. Další, takže jako v podstatě... Možná ty totemy postavíme všude. Ty jsou levný, myslím, že a... To je docela fajn. 4. To bude... OK. Zkazili. Sušený maso se zkazilo. Wow. To musí být z předloňska, ne? zase špatně. Pojďme postavit. No. Ale to není úplně levný. Počkej, to chce kožešinu. Máme 8 kožešin? Kde jsme vzali 8 kožešin? No, nevadí, ale musíme to mít.
Hele, my to musíme mít, protože... A co kdybychom to dali jako výstražný znamení tady? Aby se k nám nepřibližovali. Problém je, že oni se budou modlit zády k prostoru. Ale bude to vypadat hezky. Sice to bude absolutně jako nefunkční, ale bude to vypadat hezky. Tady brod, tak tady uděláme dva takhle, jasně, tady uděláme dva. Pozor, vstupujete do naší vesnice. A dá se tam z koní vyrobit želatina, samozřejmě, protože už v pravěku dělali gumové medvídky. Aha, další okance. Výborně. A jdou s těma sáněma? Nebo na to? Zima přežita? Cool. Tak jedny sáně jsou tady, a kde jsou ty druhý sáně? Můžete mi říct, na co se vám dělal ty sáně, vy blbci? Tam stejně chodíte, vole, pěšky všichni. Tam mají jeden člověk se sáněma. Tady jsou jedny, ty byly pryč, ty jedny. Měli jsou opučený, ale tyhle jsou zase tady. Tak, výborně, všechny totémy jsme dostavili, máme další bodík. Teď je, co je, jaro, že jo? Takže tanin bychom, jak to přeložili ten tanin? Tříslovina. Ok, super. Ale my to máme docela dost. A oni ho tady sbírají přece jenom, myslím, že někde tady to nastavený. Ten sběr. Ale ty jsi dorazil obchodník, tak schválně, obchodníku. Co mi dáš, co máš, co nabízíš? Pazourek. Vydělávaná kůže. Já ji koupím, ale. Kolik tě? Průměrná, Za 35? Kolik my máme? 10. Jo, ona je za 10 vlastně ta harpuna, co? Protože to je kladce, to je ta větev a kost. Okej. Okay. Oho, oho. A neměl tu? Neměl. Počkej, vy už jedete pryč? No, to by měli změnit možná. Jak v Rimworldu, že ten obchodník tam zůstane po nějakou dobu. A ne, že jako hnedka jako člověk doobchoduje a jdou fuč, ty. Tak jo. Zrychlujeme. Potřebujeme dva bodíky. Kde nám ještě dva bodíky scházejí? Nebo kde nabereme dva bodíky? Sušák masa. Si jako úplně nemyslím, že potřebujeme, ale asi by to nebylo od věci. Slámu, to bude mít hnedka, ale teď na podzim, nebo hnedka, to bude mít až na podzim, to bych chtěl dřív teďka. To, ořechy, to bude taky na podzim, takže máme dva bodíky na podzim. A maso, to budeme mít brzo, ale ne dřív jak na podzim asi. A populace, Přijeme, máme 18 lidí. Tak já potřebuji postavit barák. Už ti jdou upgradeovat domy, myslím, že ne. A mohli bychom něco... Můžeme něco ulovit ještě, jakože... Koně. Koně o osly. Ale to má to cenu... Tak budeme lovit bizony. Tady najdeme nějaký. No jasně, už nemá... Už... No teď se nám připojil. Dobrá, hele, bizon. Vyspělá samice. Sama bez stáda. Ne, ok, tady je. Dospělá. A druhá samice, dobrá. Tak jednu samici to. Potřebujeme tenhle. A... No, kam ti dáme, ale... Tady to bude chtít už další, asi možná oheň brzo, co? Jim...
Záleží, kdy se vyplatí stavět další oheň. Ohniště, no, slouží k čemu? K vaření? Asi teplotu to zvedá, že jo? Ale to většinou jsem si všiml, že když je zima, tak lezou do stanu. A čemu ještě to může sloužit? Ke světlu, ale tady se nestřídá noc. Tak to postavíme takhle. Třeba došky, to je až tady. Až v neolitu. Tak, a chtěl by to teda loveckou výpravu zase. Takže stařeno, stařena. Ajajaj, to bude zajímavé. Dospělá žena, ježi, ženský budou lovit. A Throuk, stařec, ty krásu, tak to bude gruntový výprava tohle. A tady máme další dva. Ačkej, dva, všechny ne. Oni mají praky. No. Dá se jim nějak jako zadat, aby využívali ten prak primárně, nebo prostě... Jo, on má prak a kopí a stejně bude využívat kopí. Ten upgrade dáš tak, že klikneš na dům a tam je ikona. No, já vím, ale musíš prvé vyzkoumat tu technologii. Kdo to porcuje? To je jak v Age of Empires, jsem chtěl říct. I tady budete teďka jako stát a koukat a nic. Co kdybychom našli někoho novýho, koho byste mohli ulovit? Zase nějaké nebezpečnější zvíře. Hele, tady je celý stádo, ty kráso, tak pojďme na to. Dospělý samec, samice, tak pojďte vy... Ježiš, to samice. Pojďte ty dvě dospělý. Ne, jednu. Pojďme z každého stáda takhle jednu asi. Jestli tady najdeme nějaký stáda. Co tady máme? Ten veledaněk. Stará muflonice, jasný. Něco dalšího? Stará samice, osla, jasný. A to bude asi všechno. Tady něco? Dospělý muflon? Ne. Sám. A asi dobrý. Kde jsme? Kde jsme? Jsem se ztratil! Tady. A sem ty sáni používáte, jo? Sem. Když to je 3 kroky od vesnice. Je jako běda vám, jestli si je nevezmete, až budete lovit toho muflona nebo toho osla. Normálně, tak budete bez bobulí. A nazdar, Norte. Čau. Prak má na boj. Ano, Davide, ale to je to, co jsem... O tom jsem nemluvil. Já jsem říkal, že čím se to řídí a může to nějak ovlivnit, když má kostěný oštěp a prak má navíc na lov, na bojování oštěp, jo. Má dvě věci na lov. Dá se nějak určit, aby využívala prak anebo oštěp. Jo. Nedá, evidentně. Takže čím se to řídí? Protože tady třeba není ani uvedená nějaká jakoby vlastnost, jo? Prak má damage takovou makovou, oštěp má damage, a mimochodem to byl spír a ten. A oštěp má damage takovou a makovou, dostřel takovej a makovej. To tady vůbec není uvedený, takže můžu odhadovat. Má to 2 hvězdičky, výborně. Asi to dostalo někde na nějaký aplikaci webový 2 hvězdičky, tak si to koupili. Ale jo, jako takhle. Dle mého automaticky na dálku jede prakem a pak nablízko oštěpem. Ale ten oštěp hází, od toho je to oštěp. Oštěp se há...
Proto jsem tomu říkal kopí, protože to měli jako spír. Javelin je oštěp. A jestli jste si nevšimli, tak těch pět lidíček tady ty oštěpy házelo. A hází je i přesto, že má prak. Tak jo, opět v tomhle ta hra trošku jako kulhá. Jo, je jasný, že oštěp využije jak na boj, tak na lov. Je to univerzální. Jaký smysl má pak teda prak? Má lepší dosah? Nevím, to tady nepíčou. Dneska je to zase Toxic Doktor. Tak se mě hezky zase, Norte, čau. Přišlo mi, že volí sami podle velikosti kořisti, bizona prakem těžko sundáš. No a přesto, tam ten jeden človíček střílel prakem. Tam lítali šutry na toho bizona. Mezi těma oštěpama lítali šutry, jo? Ušt. Ale oštěpem se může taky podat. No, já vím, no, ale jo. Tady prostě... nic. Tady to není vysvětlený, vyřešený, tady není ani řešený, co je lepší, co je horší. Je tady někde nějaká jako... Počkej. Aha, jestli to nebude tady, tak... Tak uninstall. Kde to je lov? A zbraně, nástroje, kostěný oštěp. Je to tak těžký tyhle ty dvě věci. Je tak těžký tyhle dvě věci dát do toho popisku pod tu věc, kterou on má vybavený. Je tak těžký to dát sem. Zvětšit o centimetr to okýnko a dát to tam. Musí to být schovaný. Pod čtyřma klikama někde v nápovědě. Čau, Pepiku. Oštěpy se používají k lovu zvířat nebo pro boj s nepřáteli. Jsou vyrobeny z dřeviny blá. Je lepší používat je v boji na dálku, ale dají se použít i při boji na blízko. Nicméně se sníženou efektivitou. OK. Prak je jednoduchá, snadno vyrobitelná zbraň na dálku, která se používá především k lovu. Praky mají větší dosah než oštěpy, ale jsou neefektivní na kratší vzdálenosti. Výborně. 6 let, 30 použití. Poškození. To je poškození. A jak se to tady člověk z tohle... Tohle... je zářivý příklad hodně špatně udělanýho user interface, podle mě teda. Nevím. Ale mně to přijde jako hodně špatný user interface. Zásadní informace tam prostě chybí. Dva bodíky potřebuju, sakra. Chcete jít rybařit? Máme ryby? Jo, aha, máme ryby. OK, tak pojďte. Já to je všude, dobře. Vyzkoušej najet na ten kostěný oštěp v nápovědě. Na ty hvězdy. Ty jsem to teďka udělal? Jo, ale dobře, tak já to tam chápu. Jo, tam to je OK, ale... Jaký má... ten vývojář odůvodnění, proč by tady nemělo být napsaný poškození 30? Co vede člověka k tomu, když udělá takovýhle tooltip u předmětu, že tam místo poškození 30
A nebo klidně jako jenom poškození a ty hvězdy, OK, budíš, ať je to na hvězdy, proč ne? Ta hra si se tváří strašně složitě, ale budeme to tam, budeme statistiky předmětů budeme rozdělovat na hvězdy. Jaký důvod má ten vývojář, proč tam nedá napsáno, jako, proč tam nenapíše jako poškození? Nebo nějakou značku? Jako jejich symbol nebo něco? Mají něco s číslovkou 3, 30 poškození, lov a boj je stejný, 30, 30krát to vydrží, 3 roky to vydrží. Poškození 30, no má to 2 hvězdy přece, ne? Jaký by to mělo mít jiný poškození, má to jen 2 hvězdy. What the fuck? What the fuck? Ah, to jsou bizoni, ok. Starověký pojďte to všechno ulovit. Co ty koně? Dospělý samec, samice. Pojďte ulovit tu samici. Jak vám zdrhla. Evidentně na koně musíte manuálně. Třeba v pravěku nedělali statistiky, která zbraň má, ale jaké poškození? Jsem trignutej. Lovíš divočáky? Divočáky jsem lovil, když tady byli. Počkej, tady máme něco. Vyspělý samec, samice. To jsem ulovil už. Necháme to dozrát. Hlavně je léto. Třeba jim sbírat. Co to je zase nějaký starý, ne? Dospělej. Si najdeš stádo, možná. Tady máme bizony. Jo, to stádo tady, co bylo v pohodě. Co tady máme? Už tady máme věcí. Počkej, kde jste? Vy jste tady. Co jste zač? Samice? No, to jsou mladý. Pratur. Jo, ne, pratur. Pratur. OK. Taková prakráva, ne? Nebo co to je? Nebo prabejk? Buvol vlastně, ne? Nebo něco takový? Ne. Co byl pratur? Co tady máme? To je nebezpečný, co? Shit. Méďa. Méďa, béďa. Ne, divočák je divoké prase. Divočák. Divočňák. Je divoký kůň. Sám jsem tuto přezdívku vymyslel. Jo, aha, tak to vysvětluje, proč to nikdo nezná. Jo, lovil jsem divoký koně nějaký, protože na to mám bodíky. Nebo za to mám bodíky. Nic, oni stejně všichni teďka budou, co je léto, že jo? Proč je tady zase, počkej, to je zrada. No tady mám 3, tam jsem zapomněl dát? To mám 2, ok. Tady stejně nic moc není, tady jsou jenom 2 stromy. A ono asi to neuškodí, když tam dám tu zónu stejně, ale tak co? Hele, co je tady? Ježiš, marinky se tady je věcí. Jak se tady združil všichni? Počkej, to jsem ne, to bylo tam, že jo, to bylo na té druhé straně. Tady je ten veledaněk furt. Jsem myslel, že najde samičku. Jsem myslel, že najde samičku a nic nenašel. Hele, ono se to i vizuálně, to je dobrý. To i vizuálně to vypadá, že to je poškozený. To je fajn. OK, to beru.
to bylo My Lord? Nebo co? No já se na svém mapě ztratila nějaké tlačítko návrat do tábora. No, nevím, jestli nějaký tlačítko na návrat do tábora, ale pluskem na numerický klávesnici přepínáš mezi jednotlivýma těma svýma sběračskýma těma, takže když to otestujeme, zajedeme někam do Pitlíkova. A dáme plus, tak nás to vrátí k naší značce, která by teoreticky měla být někde u tvý vesnice. Ty pamatuješ na gumítky? A to si píš, že pamatuju na gumítky. Stoupu máme dokonce v chatu i. Teda pokud tady ještě je. Máme 6 slámy. Dobrá, tohle je strašně... Aha, 5. 6. OK, 6. Neproduktivní. Super. 7. Úkoly. Aha. Pracovní zátěž 33%. 8. Počkej. 7. To je 8. A, 8. OK, 8. To je tohle to asi teda, ne? Ne, tohle. Ne, to není ono. OK. No nic, tak asi postavíme ten pitomej, jednak postavíme skladovací stan, protože to asi už pomalu přestáváme mít kam dávat. Tohle asi taky potřebujeme pětkrát, co? Takže ten na ten stoch, ne studna, počkej, kde to je? Moždíř, co? What? To nepotřebujeme postavit? Zrada. No. Ne, to... Ne, to je sláma. OK. Dobrá. A postavíme sušák na jídlo ještě další. To bylo blízko! A... Další, tak. A možná nabereme víc těch... Ať to berou do zásoby. Ať to berou do zásoby! Nazdar LG, vítej, čau. Lovem bych si mohl nabrat spoustu bodíků, máš tam plno cílů, málo nové. Málo ulovených kusů. To bychom mohli. Počkej, ty koně tam byly, co? A já zase nechci úplně vybíjet ty... A tady máme. Tady zrovna máme. No tak vidíš to. Ty koně zrovna bychom, myslím, že... kde to bylo? No, 3 koně. Bychom zabili všechny? Jsou osly. Počkej, schválně, kam až to rendruje. Hele, obchodník! Jsme našli obchodníka někde, kde je. Kde seš? Wow. Jiskyní lev. Zahálí. Kde jsme našli toho obchodníka? Jo, tady je. Ne, to je Balgor. Nevím, někde je obchodník, to je jedno. Sob, dospělý. Ten se tady toulá už hodně dlouho, ale počkej, tady je někdo další. To je Veledaněk. Tenhle se tady toulá už dlouho. Soba nemáme, co ještě vůbec, myslím, že asi ani... To je Veledaněk. Jednoho máme Veledaněka, jak to je? Jelena... Soba, 60, tak nic. Koně, 3 koně. Mamuta jsem dlouho neviděl, ty bláho. Pratura,
a tady jsou ve stádu. To je, ale tady mi odpověděl na to někdo? Nevím. Když máme, když je to stádo, a byly ty pratuři, kde jsou? Tady třeba, myslím, že jo. A jsou jakože nebezpeční. Když zautočíme tady, když jsou takhle a vezmeme tohle, zautočíme na něj, všichni na nás zautočej? Nebo jenom jako, ne všichni. Co tady děláš, oslíku? Jsi nějaký tady samotnej, tak pojďme. Pojď být mrtvej. A tebe taky asi ulovíme. Co? Tady máme bizony. Bizonů máme kolik? Bizonů máme žádnýho? Jo, starověký bizon, tohle je jiný bizon. OK. Budeš muset testnout? Tak zrovna tady mi nikdo neporadí. Tady, když to člověk jako potřebuje, tak nikdo neví. Kozorožec. Hele, 4 kozorožci. Máte nějaký starý? Víte, co by bylo strašně o dost jednodušší? Kdyby tady byla vždycky značka. Jestli to je samec nebo samice. Mají barevně aspoň... To je šedlý. A to je mladý a to je starý, takže to označuje jako mladý a starý, protože to je samec a to je samice, takže pohlaví to nerozlišuje ta barva. Takže leda stáří a to, že buď to je moc mladý nebo je moc starý. Stará samice, mladá samice, mladý samec, mladý samec, mladý samec, dospělý, dospělý. Tebe ulovíme. Bylo fajn, kdyby se to tam neoznačovalo dál, samice, samice. Tebe ulovíme. Samý mladý. Ty vole, ten mas... Tam je samic. Pojďte všechny ulovit. Ti červení útočej, no. OK. Takže musím v podstatě vychytat mimo... Mimo stádo. To je zraněná, tu jsme lovili možná. No počkej, tu jsme lovili. Ne, zruš to. Oni rádi utíkají. Ty máš harpunu, co? Sakra. Děti? Budete se muset naučit lovit asi. Oni jdou všichni lovit. On jde taky lovit už. Jsem to zrušil. Máš něco? Máš, pojď sem. Zruš to. Ty se to zruš taky. Tak. A to je ta zraněná. Hurá, cool. Dick. Oni by nám zase zdrhli, kdyby tam šel jenom jeden. Tak, běžte lovit, tady se staví, všichni, teď by měli být všichni zaměstnaný, ne? Neproduktivní. Jak neproduktivní? Jo, jsou to děti. Hej! Trouk nám zemřel. Se vydal lovit kozorožce a cestou zemřel. To byli drsňáci tehdy. Bylo mu 29 let. A divoký oso unikl, výborně. Kolik se tak dožívali, tyjo, v tom pravěku? To nebyly dlouhý, ty. To nebyly dlouhý léta. Gírek zemřel stářím, ok, tak začínám to tady lehce chcípat. Co tady dělal? Gírek tady... Mlel tady obilí, připravoval mi mouku a... Ach jo. Co nemáme? Klacíky. A kožešiny. Ale kožešiny máme. Nemáme spíš lidi, kdo... Ano, oni to opravujou. Dobrá. Dá se tady udělat jedna věc. A to mít přehled? Dá se tady přiřazovat jako zaměstnání? Jako... To znamená, vyberu, vezmu si tady.
vezmu si tady lidičky a vezmu, udělám bum, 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 bum. Vy budete lovit, když nebude nic jiného na práci. Tady asi nejde, co? To vymírání bude tím vedrem. Jakým vedrem? Máme 12 stupňů. Aha! Aha! Co si pořídíme? To asi ne. Lukostřelbu bych teďka pořídil. Kompozitní nás... Počkejte předtím. Vyžadována pro tavení mědi, ale to je tady. To... Já si zase budu tady jako stěžovat, jo, ale... To, jak je udělaný tohle, mě furt neustále mate. Vyžaduje. OK, to dává smysl. Vyžadováno pro. Jenže v tom vyžadováno pro, jo, vyžadováno pro, chápete jakože pro tohle, ale vyžadováno pro jsou kolikrát zakomponovaný i ty věci, které to odemkne. To znamená pazourkovej oštěp, sekera, krumpáč. A je to ve stejné kategorii jako vyžadováno pro. Že tam nemůže být jako vyžaduje, vyžadováno pro a odemyká. Odemyká. Jo? Vyžadováno pro tavení mědi, podzemní těžba, odemyká pazorkový srp, pazorkový nůž. Just saying. A oni se dožívali tak 65. Ču, vole, 65? To se nedožil pomalu ani ve středověku 65. Lukostřelbu. 65 se ve středověku dožívali jako fakt takový ty vyšší stavy, že jo? Který měli přístup k nějakému lepšímu jídlu a teplu a něčemu. To byly... Margol zemřel. A ani ta hra neví, jestli to je zemřel nebo zemřela. Ta hra nevede statistiku o tom, jestli to je muž nebo žena. Tady je sice napsaný, ale ta zpráva tam... To by se to mělo vědět...